Ahoj, jmenuji se Eva, jsem psycholožka a právě tímto podcastem bych vám ráda tento obor přiblížila. Tak vítejte u psychologického podcastu. Zdravec lidi, vítejte u nové epizody psychologického podcastu a v téhle epizodě bych chtěla trošku přiblížit, jak to je s měřením v psychologii. Dá se vlastně změřit duši člověka, nebo dá se změřit jeho paměť, pozornost, osobnost? Tohle je potřeba znát, pokud jste psycholog, protože i s tím pracují právě psychologické testy, které používáme dnes a denně, pokud pracujeme v nějaké sféře, teda, kde používáme testy, logicky, že? No, a taky je to podstatný znát i při výzkumech v psychologii, protože v historii se totiž stávalo, že byla platná nějaká teorie, ale následně se ukázalo, že byly použity nepřesné testy nebo výsledky výzkumu ovlivnila nějaká proměna, kterou nevzal ten výzkumník v úvahu. Taky kvůli tomu bývá psychologie jako věda docela kritizovaná občas, hlavně lidma z přírodních věd. Někdy už, dokonce jsem slyšela, když jsem řekla, že studuju, nebo že jsem psycholog, takže to pavěda. Proto na to je aktuálně v oboru kladen docela velký důraz na to, aby ty výzkumy byly vedený co nejvíc metodologicky správně. Když totiž chcete něco zkoumat, tak může být naším cílem tu věc nějak buď zmapovat, nějaký popsat nebo utřídit. A dalším cílem může být třeba to, že chcete zjišťovat souvislosti mezi nějakými jevy, jestli něco s něčím souvisí. Cílem pak je v tomhle tom případě predikovat a s tímhle typem výzkumu souvisí korelační výzkum a tady bych se ráda trošku zastavila, protože v některých podcastech jsem to už slyšela, ale nikdy není na škodu si to připomenout. Existuje totiž korelace a kauzalita. Častým ilustrativním případem bývá uváděno třeba tohle. Prodej zmrzliny se zvyšuje zároveň se zvyšujícím se počtem utonulých. Ano, koreluje to, ale to ještě neznamená, že když si začneme kupovat víc zmrzlin, zapříčiníme tím, že se utopí víc lidí. Oboje souvisí s tím, že když je venku teplo, tak lidé víc kupují zmrzlinu a zároveň se chodí častěji koupat. Tady na tom případu jde docela vidět, že to sice může korelovat, ale neznamená to, že jedno je příčinou druhýho. Jo, neznamená to tu kauzalitu. Nebo třeba může být příkladem to, jak se v posledních letech hodně řeší, že nějaký matky nechtějí očkovat svoje děti, protože očkování způsobuje podle těch jejich argumentů autismus. Jenže on se autismus diagnostikuje často právě v době, kdy se podává to očkování. To je zase argument té protistrany. Tedy může to souviset jenom zdánlivě. Tady teda musím říct, že nevím, kde je pravda, nezjišťovala jsem to, nemám to nastudovaný. Ani teď vlastně nevím, o jaký očkování se jedná. No a když se v psychologii něco zkoumá, tak ten výzkum musí být nějak systematický, že se postupuje podle určitých pravidel. Takovou podmínkou kvalitního výzkumu je i to, že musí být nějakým způsobem objektivní, což u některých metod, když použijeme určitý typ testů, bývá v psychologii trošku problém. Je to taková naše slabina. Mluvím tady o měření a zkoumání v psychologii a měla bych říct, co tím myslím. Mám tím na mysli vlastně hlavně to psychologické testování. No a to, že je test objektivní, znamená, že ke stejným výsledkům dojde při jeho použití každý psycholog. Třeba test inteligence, nebo možná spíš obecněji, protože ne každý z vás ví, jak vypadá ten inteligenční test. Takže jinak, nebudu se držet jen úzce psychologie, ono se to totiž vztahuje i na testy, které dostanete třeba ve škole při písemkách, nebo když půjdete třeba na pohovor a budou vás nějak testovat, pokud se budete ucházet o zaměstnání. A teď k té objektivitě. Když vám zadá učitel zeměpisu test, ať napíšete k 10 státům jejich hlavní města, tak ke stejným výsledkům dojde jak zeměpisář, tak suplující učitel výtvarky anebo češtinář. Test je tedy objektivní. Zatímco třeba v té výtvarce, když dostanete zadání, ať namalujete třeba to, jak cítíte puštěnou hudbu, když to máte nějak znázornit, jak to cítíte, když to máte namalovat, tak to vlastně ani jako nějak nejde měřit nebo nějak hodnotit na dva póly správně a špatně. Takže kdyby vám to už někdo známkoval, tak vám asi dá jinou známku jeden učitel než třeba druhý učitel. Takže tam to úplně objektivní není.
Takže když máte nějak třeba výtvarně znázornit vaše emoce nebo tak a nejedná se o nějaké teda teďka v té výtvarce řemeslný nebo technický kreslení, tak to snad ani právě takhle známkovat nejde, protože je to právě hodně neobjektivní, je to moc subjektivní. V psychologii máme právě objektivní testy, ale pak tady máme i ty, který už tak moc objektivní nejsou. Třeba taková kresba stromu nebo kresba postavy. A přesto se používají, nebo proto se používají jenom jako doplňkový. A na jejich základě, nebo pouze na jejich základě, tak toho zas tak moc nezjistíte. Někdy bývá trošku kritizován i Rorschachův test. Pokud jste to někdy neslyšeli, tak si myslím, že jste to možná viděli v nějakém filmu. Je to takový ten test, kde jsou inkoustový cákance, takový ty skvrny, a vy máte říct, co v těch skvrnách vidíte. To se jmenuje Rorschachův test. No a zrovna teda k tomuhle testu jsou docela rozsáhlý studie s obrovským množstvím dat, které jsou precizně vypracované do různých tabulek, a pro jeho používání musí psycholog absolvovat kurz, který trvá docela dlouho. A teď nevím z hlavy, jak to vychází, ale nějak třeba, dejme tomu, rok nebo rok a půl trvá ten kurz. Do určité míry je i tenhle ten test subjektivní, ale zrovna si myslím, že ten Rorschachův test tak je fakt hodně propracovaný a je mnohem objektivnější než třeba ty testy kresba stromu nebo kresba postavy. Tady těmhle s těm testům, o kterých jsem teďka mluvila, tak těm my říkáme v psychologii projektivní, že do nich my projekujeme sami sebe. Dalším takovým důležitým atributem pro to, aby se dosáhlo kvalitního měření, je to, aby byla metoda nebo ten test verifikovatelný, nějak ověřitelný. Takže, aby když s ním budu měřit opakovaně, tak aby měřil pořád stejně. Mluvila jsem o měření v psychologii, to je vždy nepřímé. Přímé měření je, když třeba měříte délku metrem, tedy že ten nástroj, který používáte pro měření, má stejnou vlastnost jako to, co měříte. No a nepřímé měření je třeba, když vás zajímá váha ovoce v obchodě, tak někde mají, myslím v Tesku to je, takový ty váhy na pružině, jak na tu misku položíte ovoce nebo zeleninu a orientačně si chcete zvážit, kolik to váží, tak se vám natáhne ta pružina a pomocí vlastně délky zjišťujete váhu. Tak to je nepřímý měření. A právě v přírodních vědách, tak tam je výhoda, tam jsou totiž zákonitosti, které jsou jasně dané, třeba síla gravitace. A díky tomu bývá měření mnohem přesnější, než je tomu v humanitních vědách, teda i v psychologii. Tady se většinou používají nějaký dotazníky, což je jasný, že nemůže být tak přesný, jako třeba když měříte ve fyzice. U psychologických testů je důležité nejen to, jak už jsem říkala, že musí být objektivní, ale musí být i takzvaně reliabilní, tedy spolehlivý. Znamená to, že by test měl měřit co nejpřesněji. Když budu mít třeba inteligenční test a zadám vám ho a vaše IQ bude zhruba 110 bodů, tak by třeba za čtvrt roku, až vás budu měřit tím testem znova, tak by měl být váš výsledek podobný, a ne třeba, že budete mít 60 a až vás změřím příště, tak 130. Samozřejmě teď to beru tak, že je to za předpokladu, že měřím za stejných podmínek, že za ty 3 měsíce jste třeba neonemocněli nějakou nemocí, která narušila vaše kognitivní schopnosti, nebo že jste v obou případech testování byli stejně nebo zhruba stejně unavení, nebyli jste pod vlivem alkoholu nebo léku a podobně. Jinak já jsem se třeba setkala s tím, že byl vypracovaný znalecký posudek na člověka, ten znalecký posudek byl vypracovaný teda ve vězení, a mně se pak zdálo, že to úplně neodpovídá té realitě, když jsem s tím člověkem pracovala, že ty závěry ze znaleckého posudku nejsou úplně přesný. No a z toho člověka pak vypadlo, že byl pod vlivem LSD v době znaleckého posuzování, ale samozřejmě to nepřiznal. Nebo ty výsledky můžou ovlivnit léky. Když se vyšetřuje někdo, kdo je pod vlivem léku, některých, který ovlivňují kognitivní schopnosti, tak taky podá logicky jiný výkon než bez nich. Vliv na výsledky může mít i psychický stav. Pokud máte psát nějaký výkonový test ve škole, tak se vám může stát, že se vaše výsledky zhorší ve chvíli, pokud jste prošel nějakou krizí, pokud vám třeba zemřel někdo blízký a tak, tak jste v nějakém stresu nebo v psychickém stavu, který může právě ovlivňovat výsledky tady těch výkonových testů. Samozřejmě potřeba si dávat pozor i na vliv učení,
to, že opakujete nějaký testy, když jsem třeba před chvilkou říkala ten příklad, že vás budu testovat inteligenčním testem a pak vám ten test dám za čtvrt roku znovu, tak právě vám ho nemůžu dát znovu hnedka druhý den, protože tam hraje vliv to, že byste si některé položky mohli zapamatovat a naučit se je. A to by taky samozřejmě ovlivnilo výsledky. Tohle to mě vlastně přivádí k myšlence, že by mě docela zajímalo, jestli ohledně konstrukce výkonových testů jsou vzdělávání pedagogové na fakultách. Pokud víte, jestli to pedagogové mají, to, jak mají konstruovat dotazníky nebo testy nebo písemky, tak mi dejte vědět, docela by mě to zajímalo. Protože za mě by určitě měly být vzdělávání tady v téhle oblasti, měly by mít nějaký základ. Protože já osobně nejsem úplně zastánce těch známek 1 až 5, protože v tom klasickém školství je spousta případů, kde se vychází jako v některých, bohužel v některých případech i nějak nekvalitně konstruovaných testů nebo těch dotazníků. To, co není dobrý, co snižuje tu reliabilitu, tak jsou třeba i chytáky. Ty by se v kvalitních testech taky neměly objevovat. Nebo když budou moc jednoduchý nebo moc složitý položky, když se vás třeba zeptám na to, co nepatří mezi následující slova. Červená, modrá, zelená, stůl, žlutá. Tak je to až tak moc jednoduchý, že je vlastně zbytečný se vás na takovouhle nebo na to ptát, nebo je úplně zbytečný takovouhle položku zařazovat do testu. Pokud teda nehodlám testovat nějaký kognitivní poškození nebo nějakou těžkou formu třeba demence, tak tady tohle položku nemá cenu tam dávat. Vliv taky na psychologické testování může mít to, že se testovaný člověk snaží zkreslit ty výsledky záměrně. To je docela běžný třeba právě v tom vězení, kde nebývá zvykem vyplnit testy poctivě a svědomitě. No a co se s tím dá dělat, pokud jste psycholog, tak je důležitý s tím nějakým způsobem počítat a snažit se to eliminovat, všechny tady tyhle ty proměny, které vám do toho zasahujou. Tím se trochu dostávám k pojmu validita. Validní test je takový, který opravdu měří to, co měřit má. A validita je nesmírně důležitá v těch testech. K validitě je toho tolik, co říct, že existuje několik druhů validit, existuje, nebo důkazů o validitě. A jen orientačně tady některý zmíním. A v popisku pak máte odkaz na literaturu, kde je to dobře popsaný a vysvětlený a kde to najdete mnohem víc dopodrobna, pokud by vás to zajímalo. Ale tak pro ilustraci si tady můžeme zkusit dát pár příkladů pro vysvětlení té validity. Představte si, že jste učitel v angličtině, třeba v 7. třídě, a máte učebnici, ze které celý rok učíte tu angličtinu. No a na závěr potom, na konci roku, tak máte vytvořit test, kde vás zajímá, jak se studenti nebo žáci, jak se naučili slovíčka za celý ten rok. Jako učitel třeba jste naučil, teď teda nemám moc odhad, třeba dejme tomu, že 200 slovíček. Nejde udělat to, že tam dáte všech 200 slovíček a vyzkoušíte ty studenty, jestli si jich fakt všech 200 zapamatovali. Vy musíte vybrat jenom nějaký reprezentativní vzorek. A budete pak předpokládat, že pokud ten reprezentativní vzorek vyplní ten žák nějak správně nebo s vysoký, jako hodně procent zvládne vyplnit správně, takže se pravděpodobně naučil všech těch 200 slovíček. Jo? Předpokládáte, že když třeba z těch 200, když jich vyberete 30 a pokud je bude umět, tak budete předpokládat, že spíš umí všech těch 200 ze všech lekcí po celý rok. To, co vy musíte udělat, je, že vyberete právě z každé lekce nějaký slovíčko. Pokud byste byl ten učitel a vybral při konstrukci tady tohle z toho závěrečního testu slovíčka jenom z první a z druhé lekce, tak je riziko, že se student naučil slovíčka právě jenom z první a z druhé lekce a bude to vypadat, že je umí úplně všechny za celý rok, ale nebude tomu pravda a vy na to nepřijdete jako učitel. To je vlastně takový to, jak si znáte tu filmovou scénu, jak student přijde k maturitě a má se vytáhnout nějakou vylosovací číslo té otázky maturitní a on se naučil jenom 13 a vytáhl si to číslo a říká 13, fuj, to nechci a hodí to zpátky, aniž by ukázal, že si vlastně 13 vůbec nevytáhl. A oni mu řekli, ne, kolego, jen si to pěkně vemte, tu 13, tak to je vlastně tohle. Dobře, takže jste teda učitel angličtiny, vybral jste z 200 slovíček ze všech lekcí těch 30 slovíček, které mají reprezentovat to učivo za ten rok. No a
musíte zvážit i to, jakou časovou lhůtu na vyplnění těch 30 slovíček, na vyplnění toho testu těm žákům dáte. Protože pokud jim na těch 30 slovíček dáte třeba jenom, já nevím, 3 minuty, tak vlastně neměříte to, jestli umí anglicky, ale měříte to, jak umí pracovat pod tlakem nebo jak umí rychle psát. A když ty otázky nebo ty slovíčka, když je napíšete malým písmem, tak taky netestujete angličtinu, ale testujete zrakové schopnosti, případně jestli má někdo dioptrie nebo nemá. A když byste se rozhodli tohle testovat před tabulí, tak netestujete jenom to, jestli člověk ty slovíčka umí a jestli umí vyslovit, ale testujete zároveň, nebo ovlivňuje vám ten, nebo že tomu žákovi ovlivňuje výsledek i to, jestli líp zvládá mluvit před lidmi. Takže on ty slovíčka může umět líp než jeho extravertní spolužák, ale zkreslí vám to výsledky, protože on třeba může mít trému a proto nepodá tak dobrý výkon. No a protože každý učitel má ve škole jiný přístup a ne každý učitel umí být objektivní, případně ne každý žák je poctivý a třeba používá taháky, tak proto nemusí vzájemně korelovat školní známky a intelekt. Může korelovat, ale v některých případech nemusí. To často slýchávám třeba od babiček, takový ten názor, jo, on je inteligentní, on má samý jedničky. Ale pozor, jeho intelekt může být průměrný a může mít třeba nadprůměrně vyvinutý, nebo takhle, může mít průměrný intelekt, ale může být nadprůměrně svědomitý, nebo může mít dobrý výkon v paměťovém testu. Konstrukce psychologických testů je hodně složitá a náročná disciplína. Je potřeba nový dotazník nebo nový test, potom, co ho zkonstruujete, tak potom vyzkoušet na velkým množstvím lidí a ověřit, jestli splňuje všechna nutná kritéria. Vývoj takového kvalitního psychologického testu zabere roky a pracuje na něm hodně odborníků. A teď třeba při tom, když se vytváří psychologické testy, tak můžou pomáhat třeba i zobrazovací metody. Že třeba zjišťujete pomocí nějakých zobrazovacích metod, jestli poškození nějaké části mozku souvisí s výkonem podaným v nějakém testu, že třeba pokud máte porušenou po úraze nějakou část mozku, tak to jde poznat i v těch testech, protože v některém ze subtestů selháváte. Teď nevím, jsem to řekla dost srozumitelně. V dějinách psychologie jsou známý třeba testy Army Alpha a Army Beta. Za první světové války potřebovala armáda otestovat muže, aby zjistila, kdo by se nejvíc hodil do pozice důstojníků nebo nějakých specializovaných funkcí. A bylo potřeba je otestovat. Bylo potřeba otestovat přes 1,5 milionu mužů. No a testovalo se testem Army Alpha, který byl pro normální průměrnou populaci. No a pak byla verze Army Beta, která byla určena pro negramotní lidi nebo pro lidi, kteří nemluvili anglicky. A pak se ukázalo po čase, že tady tyhle testy diskriminovaly a horších výsledků dosahovali lidi z venkova nebo černoši a přistěhovalci. Takže existují některé testy, které jsou kulturně nezávislí. Třeba právě test v českém jazyce vám nevyplní cizinec. Vlastně i když ve svém jazyce by jej vyplnil správně. A pak kulturně nezávislý testy. Hodně tady v téhle epizodě mluvím o výkonových testech, kde je možnost odpovědět správně nebo špatně. Ale existují i dotazníky nebo inventáře, kde se zjišťují nějaký povahový rysy člověka. Třeba postoje nebo nějaká osobnostní charakteristika. A tam není volba správně nebo špatně. Člověk se v nich sám nějak posuzuje. Třeba na sebeposuzovacích škálách. Tyhle ty testy nejsou úplně nejobjektivnější, to si musíme přiznat. Ale navíc je tady riziko, že vyšetřovaná osoba bude lhát. Třeba ve snaze jevit se lepším, nebo ve snaze nějak znehodnotit ty výsledky, pokud je třeba testovaná ta osoba nedobrovolně. Některé testy proto mají takzvaný lžiskor. Ve zkratce to, že psycholog potom při vyhodnocování pozná, jestli jste kecali nebo ne. Občas se mě někdo zeptá, jak má vyplnit psychologický test. A já odpovídám, že popravdě a tak, co nejlíp dovedete. To je asi ta nejlepší rada. Co vám můžu dát? Vím, že psychologické testování nemusí být pro každého příjemný. U někoho to vyvolává pocit, že nemá situaci pod kontrolou, někdo má strach z odhalení zranitelných míst a tak.
Ale psychologové nemají za cíl vás nějak kontrolovat nebo vám nějak ublížit, takže není třeba testování se obávat, pokud už na něj budete muset někdy jít. Jo, a ještě, jak jsem tady mluvila o té korelaci mezi inteligencí a známkami ve škole, tak bych vám ještě chtěla říct o zjištění jedné americké psycholožky Eleanor McCobeyové. Ta si všimla toho, že se v psychologii hodně zdůrazňují rozdíly mezi muži a ženami, ale málo studií se věnuje tomu, co mají společný. Nebo teda jinak, v čem nejsou muži a ženy rozdílní. Třeba v inteligenčních schopnostech mezi ženami a muži nejsou rozdíly. Ale právě tahle ta psycholožka zjistila, že dívky dostávají ve škole lepší známky než chlapci. Zjistila, že holky líp reagují na očekávání svých učitelů a taky ochotněji plní úkoly. A proto pravděpodobně mají lepší výsledky než kluci. Celkově jsou na výkon zaměření spíše muži, ale ženy zajímá víc úspěch spojený s mezilidskými vztahy. Proto když podávají výkon a zároveň tím někoho potěší, v tomhle případě teda učitele, tak vynaloží větší úsilí. Takže pokud budete někdy tvořit nějaký test, zvažujte potom každou položku, protože při tvorbě položek je potřeba myslet i na nějaké zásady. Třeba otázka nebo ta položka i odpovědi musí být formulovaný tak, aby byly srozumitelný, aby osoba, pro kterou ten test děláte, tak aby pochopila zadání. Můžu vám dát příklad, že jsem dělala taky zase test ve věznici a byla tam položka v tom testě někdy bývám poněkud nedůtklivý. Samozřejmě se mě téměř asi každý, kdo to vyplňoval, ptal paní psycholožko, co to znamená být nedůtklivý. Takže jsem to musela vysvětlovat. Nebo to myslím bylo zrovna u stejného testu. Tak položka, teď nevím přesně, jak to tam bylo, ale něco jako nejsem moc vztahovačný. A vy jste měli odpovědět jako ano, nejsem moc vztahovačný, nebo ne, nejsem moc vztahovačný. A čeština je v tomhle kouzelná, že vlastně můžete myslet, že nejste vztahovačný a můžete zakroužkovat ne i ano. Vlastně kolikrát tady u těchto položek ani nevím, co tím jako chtěl básník říct, nebo ta vyšetřovaná osoba teda, co tím chtěla říct. Jak už jsem říkala, tak se vyvarujte chytákům, pokud mě tady poslouchá nějaký pan učitel nebo budoucí pan učitel, tak chytáky ne, prosím. Nejdelší odpověď je vždycky správně, to si taky pamatuju, že když jsme vyplňovali někde nějaký testy, tak to byla taková poučka, že nejdelší odpověď je vždycky správně. Takže byste měli mít, pokud máte test, kde je A, B, C, D, tak by měly být ty distraktory, to je taková ta položka, která slouží pro to, abyste zmátli, nebo vlastně taková ta nesprávná možnost. Tak by všechny položky měly být zhruba stejně dlouhý a ono to vlastně potom je někdy i docela očividný, když někdo skopíruje text z učebnice a zbytek těch dalších položek, který je v tom ABCD na výběr, tak si vymyslí, tak to někdy jde poznat. No a ty položky by neměly být ani moc jednoduchý, ani moc složitý. Jo, jinak jsem si vlastně vzpomněla teďka na další příklad toho, když jsem viděla, bylo to nakonec dopadlo dobře, ale taky tam bylo riziko, že ten test bude špatně udělaný a to bylo, když měl znalec vyšetřovat odsouzenou osobu a tam to není tak, že znalec vám přijde na celu a vyšetřuje na cele. Ale dozorci musí přivést toho odsouzeného nebo obviněného do místnosti, kde je klid na to a kde může ten znalec vyšetřovat. No a nebo testovat. No a když si zažádáte o to, aby vám dozorci někoho přivedli, tak ještě musíte poprosit, aby připomněl té vyšetřované osoby, aby se sebou vzala brýle, pokud je nosí, protože se může stát, že přijde a zjistíte, že vám vlastně nikdo nic nevyplní, protože na to prostě nevidí. Teď se ještě vrátím k tomu, čemu jsem se věnovala na začátku epizody a to, jak to vypadá v psychologickém výzkumu. Existuje totiž něco, čemu se říká kvalitativní a kvantitativní výzkum. Kvantitativní výzkum, ten vypadá tak, že máme nějakou teorii, ze které vytvoříme potom hypotézu. A tady tomu procesu, tomu se říká operacionalizace. Tady jde o to, že si nějak definujete, co a jak budete zkoumat, z čeho vycházíte a jak budete sbírat data. Vlastně, jaký operace ve výzkumu budete používat proto, abyste následně ty data mohli statisticky zpracovat. Samozřejmě je důležitý to, co už jsem říkala, takový výzkum by měl být objektivní a stejný závěry nezávisle na osobě toho výzkumníka, nebo tak mělo by se přijít ke stejným závěrům
ať to dělá kdokoliv ten výzkum. A měl by se dát zopakovat, aby se mohlo ověřit, že k těm datům opravdu dojde každý, když jste si to nevymysleli. Takový kvantitativní výzkum, už v tom názvu máte tu kvantitu, ten většinou vypadá v psychologii tak, že rozdáte spoustě lidem nějaký dotazníky a potom zjišťujete, jestli to mezi sebou nějak souvisí, ty výsledky, jestli něco s něčím koreluje. Většinou je to právě na velké množství lidí. Jenže někdy nejde začít od teorie a předem si stanovit ty hypotézy. A to třeba v případě, kdy toho o tom zkoumaném jevu moc nevíme a teprve tu teorii tvoříme. Proto existuje kvalitativní výzkum. A díky tomuhle typu výzkumu můžeme do hloubky zkoumat nějaký jev. A taky se používá tehdy, pokud nás zajímá jev v nějaký třeba uzavřený menší komunitě, nebo když nás zajímá, jak lidé prožívají nějaký fenomén v jejich třeba přirozeném prostředí skrz nějakou jejich žitou zkušenost. Třeba například, když budete chtít do hloubky zkoumat, jak prožívají ženy onkologické onemocnění. Jenže v takovémhle případě se dělají, dejme tomu, hloubkový rozhovory s malým počtem lidí. Třeba stačí pět rozhovorů nějakých hlubších, nebo 10, kde se tomu ale věnujete hodně do hloubky. Někde jsem třeba četla kritiku, že kvalitativní výzkum, že bývá prostě kritizován za to, že potom ty závěry nejdou zobecnit na celou populaci. Jenže je třeba si uvědomit, že tohle to ani není cílem kvalitativních výzkumů. Rizikem tady u těchhle z těch výzkumů je ale ještě to, že následná analýza a interpretace je nebo může být ovlivněna tím výzkumníkem. Nebo nejenom analýza a interpretace, ale i třeba ten sběr dat, to, jaký pokládáte otázky. Zase vám to zkusím přiblížit na příkladu. Jak pacienti prožívají léčbu nějakého onemocnění, nebo jinak. Jak ženy prožívají domácí porody? Jo? Dejme tomu, že tohle je to, co vás zajímá, jak ženy prožívají domácí porody. No a je důležitý, abych já sama potom věděla, když budu výzkumník, že třeba nejsem zastánce domácích porodů, nebo prostě abych si byla sama vědoma toho mýho postoje k tomu zkoumanému tématu, protože to hodně může ovlivnit výsledky. Už jenom to, jak se zeptám. Už jenom ta formulace těch otázek, který budu mít ve výzkumu připravený. Když budu zastánce domácích porodů, tak budu se na něco chtít zeptat. Budu se chtít zeptat třeba takhle, položím jednu otázku. Položím, jak vnímáte nežádoucí zásahy lékařů při porodu? Jak jste to vnímala, ty nežádoucí zásahy? No a pokud budu zastánce porodu v nemocnicích, tak se můžu zeptat úplně na to též, ale jinak. Jak vnímáte zásahy, kterým vám lékaři při porodu pomáhali? A ptám se na to stejnou věc a už jenom v té formulaci otázky dávám najevo svůj postoj a to by tak nemělo být. Takže je hodně těžký si vytvořit nějaký otázky k těm rozhovorům. Kvalitativní výzkum se tedy potýká s problémy v oblasti validity. Jsou sice u různých analýz doporučený nějaký striktní postupy, ale to nám nikdy nezaručí 100% validitu, že? Proto ještě existuje proces, který se jmenuje triangulace a tehdy je vhodný, aby bylo třeba více nástrojů, kterým zjišťujeme a ověřujeme naše poznání. Zase dám příklad, budu mít nějaké rozhovory, budu je analyzovat a bude lepší, když to bude analyzovat se mnou více různých lidí, jestli třeba dojdou ke stejným závěrům, nebo jestli to, co jsem tam objevila, jestli jsem to objevila jenom já, nebo jestli to tam vidí i ostatní. Bohužel tady tahle metoda a to, aby se na tom podílelo víc lidí, tak je docela drahý a časově strašně náročný. Ten kvalitativní výzkum vypadá právě tak, že se vedou rozhovory, nebo že se analyzují různý texty nebo dokumenty, nebo se může jednat o pozorování. Zatímco ten kvantitativní výzkum, tak ten většinou vypadá tak, že se rozdají nějaký dotazníky a inventáře, nebo že se provádí experimenty. A potom to jde nějak statisticky zpracovat. Takovým typem kvalitativního výzkumu tak je i případová studie. A to znamená, že zkoumáte jednu osobu nebo jeden případ hodně do hloubky. Taková známá případová studie v historii v psychologii tak je případ Phineas Gage, což byl americký dělník, který pracoval na trati a dlouhou kovovou tyčí strkal do nálože, nějakého dynamitu nebo do něčeho takového.
No a ono to vybouchlo, ta nálož, a ta kovová tyč mu prolítla skrz oko a skrz frontální lalok. To je ten, co máte za čelem. A on se teda uzdravil, sice přišel o to oko, ale uzdravil se a ukázalo se, že nemá narušený intelekt, ale proběhly u něj osobnostní změny. Před tou nehodou tak byl klidný, slušný pán, no a potom tak se z něj stal agresivní a náladový pán. A vlastně na základě téhle případové studie se zjistilo, že frontální lalok pravděpodobně bude nějak souviset s osobností. A to se do té doby nevědělo. Proto kvalitativní studie je taky důležitá, přichází většinou s nějakou novou teorií. Třeba případ právě Phinease Gage, tak logicky ten nejde zreplikovat, takže tady už máme problém s tím, že výzkum by měl být replikovatelný, tady to úplně nejde. Ale dá se to zkoumat potom, co se vlastně přišlo tady na to pomocí té případové studie, tak se to potom dalo zkoumat kvantitativně. To znamená, že se vzalo větší množství lidí, kteří měli poškozený frontální lalok, a zkoumaly se jejich osobnostní změny nebo jejich osobnost. Proto kvalitativní a kvantitativní výzkum jde ruku v ruce a jsou důležitý oba dva. V kvantitativním výzkumu pak můžeme pomocí získaných dat zjišťovat, jestli spolu nějaký jevy korelují. O tom už jsem mluvila na začátku. Samozřejmě je hodně důležitý, jakou skupinu osob si vyberu pro svůj výzkum. Takže když budu zjišťovat, jaký postoj k domácím porodům je nejčastější a vyberu si pro ten výzkum skupinu žen, který domácí porody zastávají, tak můj výsledek bude samozřejmě zkreslený. Mimochodem, tady se nejedná jenom o výzkum, takhle bychom měli uvažovat v rámci normálního kritického myšlení. Hnedka mi vyskočilo v hlavě ten nějaký obrázek politika, který vystupuje v televizi a drží v ruce nějaký graf a říká, já na to mám studii, ale vždycky je potřeba se podívat, kde teda ty data vzal a koho se na to ptal a jestli má a jak vlastně vybíral lidi do té skupiny, když je zháněl na ten výzkum. Pokud nám ale nestačí odpovědět si na otázku, jestli něco koreluje nebo nekoreluje, tak potom existuje ještě výzkumný design, který se jmenuje experiment. Ten pomáhá určit, co je příčina a co je následek. V experimentu zkoumáme, jestli se nějaký námi zkoumaný jev změní, pokud my změníme podmínky toho jevu. Docela známý jsou experimenty právě v sociální psychologii, třeba o Milgramově experimentu jsem mluvila v jedné z minulých epizod. Ale pro příklad, tak existují v tom experimentu proměny, které nás zajímají. Existuje tam závislá, nezávislá a intervenující proměna. Ta nezávislá proměna je, teď to zní tak učebnicově, ale příčina námi zkoumaného jevu. Závislá proměna je to, co sledujeme, jestli se změní poté, co budeme nějak manipulovat s nezávislou proměnou. A intervenující proměna je to, co nám zasahuje do experimentu, co ovlivňuje naše závěry a může tak zkreslit výsledky. Teď vám to dám na příkladu. Dejme tomu, že se vyvíjí nějaký nový lék na onemocnění COVID-19. Závislá proměna jsou projevy toho onemocnění, nebo to onemocnění. Nezávislou proměnou je potom ten lék. A nás zajímá, jestli se mění projevy toho onemocnění potom, co nějak manipuluju s tou nezávislou proměnou, s tím lékem. Jestli podám placebo, nebo jestli dám ten lék. Když dám místo léku placebo, první skupina dostane lék, druhá skupina dostane placebo a budou tady ten lék nebo to placebo užívat týden, obě dvě skupiny. Tak intervenující proměnou může potom být, že v době toho experimentu tak třetina těch lidí někde venku zároveň chytne i chřipku. Jo? A to je nežádoucí intervenující proměna, která mě ovlivňuje ty výsledky. Protože když pak ty lidi přijdou a já budu zjišťovat, jestli ten lék zabral nebo nezabral, tak to bude vypadat třeba, že nezabral a přitom mohl zabrat, ale zároveň ty projevy jsou projevy chřipky. V situacích, kdy se jedné skupině dává placebo a druhé se dává lék, tak logicky účastníci výzkumu nevědí, jestli právě oni dostali lék nebo placebo. Ale aby náhodou nebyl ovlivněný i výzkumník, tedy ten, kdo osobám lék nebo placebo podává, tak to často neví ani on sám. Třeba když vám dám zase příklad s tím lékem na COVID, tak pokud ti pacienti dostávají
tak dostávají injekci A a injekci B a ani ten výzkumník neví, jestli v injekci A nebo v Bčku je to placebo. Aby to nemohl nechtěně nějak prozradit, třeba neverbální komunikací. Tomu říkáme takzvaně slepý pokus. To je situace, kdy ta zkoumaná osoba neví, co se od ní očekává. A například právě dvojitě slepý pokus je právě to, co jsem teďka říkala. Dvojitě slepý, protože to neví ani zkoumaná osoba, ani ten examinátor. Tohle se dělá právě proto, aby se zamezilo takzvanému sebenaplňujícímu se proroctví. To je takový fenomén, kdy třeba pokud máme od někoho pozitivní očekávání, tak ho nevědomě více povzbuzujeme a tím ovlivňujeme situaci, že podá ta osoba lepší výkon, nebo tomu se říká Pygmalion efekt. Přišel s ním Rosenthal, když spolu se svým kolegou Jacobsonem udělali experiment ve škole. Výzkumníci rozdali žákům testy a řekli učitelům, že jde o inteligenční testy. Potom vybrali žáky, kteří měli, pozor, průměrný výsledky, ale učitelům řekli, že se jedná o děti s nadprůměrným intelektem. No a po čase žáci opravdu začali dosahovat nadprůměrných výsledků ve škole. Jak je to možný? No, ovlivnilo je to, že je učitelé víc motivovali a vyvolávali je a věnovali se jim intenzivněji a chválili je. Takže tohle bude fungovat mimochodem i u dospělých v práci, pokud poslouchá nějaký ředitel nebo manažer. A existuje i takzvaný golem efekt, a to je obráceně zase. Když učitel dostane informaci o tom, že u určitýho žáka nejde zlepšit jeho výkon, tak se snižuje snaha i z toho studenta, protože student je demotivovaný a právě kvůli tomu, jak k němu potom přistupuje ten učitel. Je to vlastně obráceně to, co jsem teď říkala o tom Pygmalion efektu. Takže pozor na to, co od ostatních očekáváte, protože to má na ně vliv. Tady tenhle ten efekt se potvrdil nejen u lidí, ale i na experimentu na krysách, kdy to byli už nějaký asi studenti, tak ti v uvozovkách, co dostali v uvozovkách chytřejší krysy, tak nakonec opravdu ty krysy pak podávaly v bludištích lepší výkon. Jinak potom v praxi pozor i na různý nálepkování. Pokud o někom říkáte, že je raubíř, šprt, machr nebo fiflena, tak může právě díky sebenaplňujícímu se proroctví to, aby oni splnili to vaše očekávání, nevědomě ty role opravdu přijmout a opravdu tím můžou stát. Jinak tady to sebenaplňující se proroctví, tak s tím právě pracují horoskopy nebo výklady z karet a čtení z ruky. Někdy nám trošku komplikuje výzkum etika, protože výzkum by neměl způsobit trauma, lidé by měli vědět, na co jsou testováni, neměli by být moc klamáni, tak. A pokud jsou klamáni, tak by se jim to pak mělo po skončení toho výzkumu, nebo spíš po skončení sběru dat říct. A těch etických zásad je spousta a mají své místo. V historii známe totiž spoustu neetických výzkumů. Sice přinesli úžasné poznatky, ale účastníci si řešili trauma ještě roky potom. Mezi takový experimenty patří třeba Zimbardův stanfordský vězeňský experiment nebo Milgramův experiment poslušnosti. Pomalu bych tady tu epizodu ukončila. Víc informací, pokud by vás tady o tom zajímalo, tak vám dám do popisku nějaký odkazy na literaturu. A pokud uvažujete o studiu psychologie, protože tam není matematika, i to někdy bývá důvodem, proč studovat psychologii, tak pozor, je to mylné přesvědčení, protože metodologie, teorie měření, matematické a statistické metody, to, jak se pracuje v programu SPSS, statistika nebo ERKO, tak to všechno se tam vyučuje a hlavně jde o to, aby psycholog rozuměl těm psychologickým testům, kde je potřeba tohle to znát. A psycholog by měl právě znát i nějaké ty chyby v měření, a aby jenom slepě nepapouškoval to, co mu vyjde v tom testu, ale aby s tím nějak pracoval. Mně se to třeba stává i, existuje takový jeden test na poruchy osobnosti, který když používám, tak mně připadá, že tam vyjde patologický snad úplně každý, což je ale blbost. Takže to beru s rezervou ty výsledky, jenom orientačně. Nebo třeba v některých IQ testech se ví, že nadhodnocují,
Takže to taky psychologové pak berou v úvahu, protože o těch testech se to ví. Tak jo, tímhle bych to asi ukončila. Vím, že některé ty části tady téhle epizody byly takový zmatený. Doufám, že to bylo aspoň trošku pro vás srozumitelný. A do příště zkusím vymyslet nějaký zábavnější téma. Nebo mě napadlo, že bych mohla zkusit udělat díl, který bych věnovala přímo vám. Pokud by vás třeba něco zajímalo, měli jste nějaké otázky, tak bych mohla udělat nějaký díl přímo na Q&A a věnovat vám. Tak se mějte krásně a budu se těšit zase u dalšího dílu.